to se vám jednou na lesním paloučku udělala taková divná mla. Malilinko do ní zafoukal vítr a stála tu jiná panenka. Teď ani nevím, jak se jmenuju. A co? Budu si říkat Víla Amálka. Amálka, Amálka. Já jsem ale hezká. To jsem se lekla. Zastav se, srnečko. Kam tak letíš? Ty pláčeš. Co pak se ti stalo? Mé, myslivec, mé, mužka mi postřelil srnečka a teď ho honí po lese. No tohle. A říkáš mužka? Tak tomu teda nedaruju. Chvilku si tu sedí a čekej. Však já tě dostanu, huláká po lese mužka. To za divné žerty, panenko. A co tu vůbec chceš? Co chci, to chci. A nejsem žádná panenka, ale Víla Amálka. A ty, Mužko, napravíš, co si pokazil. Najdeš hojivý lupínek a přiložíš ho srnečkovi na ránu. To by tak hrálo, abych snad dělal srncům doktora. Hezky z čerstva mi uhni z rány. Když už bylo nejhůř, utrhla Amálka proutek zívalky a šlehla s ním mužku přes čelo. Pak udělala nad jeho flintou tajné vílí čáry máry a pošeptala raněnému srnečkovi. Už se nic neboj. I kdyby na tě mužka vystřelil, nic se neboj. Neboj se. Počkal sis a dočkáš se. Chytíš hned první ránu. Když ne první, tak druhou. Co to je? Sršády jsem přec neládoval.
Tak a honem pro hojivý lupínek. Nebo bude zlé, povídá ten hlavní sršák. Koukej, už ho vedou a nese hojivý lupínek. A sotva ho mužka přiložil na ránu, byl srneček zdráv jako dřív a běžel s Amálkou za svojí srnkou. Jen mužka zůstal docela sám s tou očarovanou puškou.